Když už jsme tady měli Horsta, on už zase někam odběh, musíme se u něj zastavit. Jasně. U jeho SIGI týmu. Jseš hrdým členem toho, toho manšaftu. Sám si řekl, že hraješ na pozici pravého obránce přes dívka Marcelo. Ano. Podle legendárního brazilského. Ano. Tak kvůli vlastně, jako jsem měl, a teď mám odstřihaný, tak. Rozdáváš často lidem radost. Fotbalovou radost. Ano. S jakým nejlepším spoluhráčem jsi si zahrál? Ježiš, tak to ti musím říct jednu věc. Jako. Teď jsem úplně jako, mě to úplně zahřálo u srdce. Já mám rád lidi, kteří něco umějí a já upřímně, jako hokej hraju docela slušně, ale fotbalista nejsem. Takhle, normálně fotbal si zahraju, ale tam jsou opravdu skvělí fotbalisti. To jsou jména a pro mě je opravdu čest, že tam můžu s nima být. Je radost se s nima bavit, tak ty víš sám, jak je to pěkný, že jdeme v autě a sedíš vedle panenky nebo dobijáše a vyprávěj ty příběhy, to jsou prostě legendy, hvězdy a to tě úplně jako zahřeje, to je jiný, pro mě je to úplně z jiný branže a oni mě, my jsme kamarádi, oni mě berou jako do toho týmu, já se tam ještě s nima můžu zahrát fotbal, takže pro mě je to opravdu zážitek a jsem hrdým členem toho týmu. Samozřejmě jsem hrál i za Amforu a hraju, to musím říct, jako Petr Salava má taky svůj tým, ale to je trošku něco jiného. Tam už je to trošku takový, jako bych řekl, tam už se cítím trošku líp, ale zároveň... To je taková fotbalová kvalita. Tak, no není. Tam jsou i umělci a je to taková jako spíš show. Tohle je opravdu fotbal a to, že tam si s nima můžu zahrát fotbal, je pro mě jako úplně jako prostě zázrak. Je to prostě nemyslitelné. S Karlem Poborským třeba. No, ty jo. No, se všema. No. Co jméno to pojem? To jméno, to prostě to jdeme nás po zádech a teď si uvědomíš, co vlastně oni všechno zažili, že? To, co mají za sebou, tak jako když tam je Šmíca a Šmetře a Poborský a Hašek a já nevím, jak bych někoho nezapomněl, jsou tam mistři, co vyhráli Ligu mistrů a Evropskou ligu a olympijský vítěz Láďa olympijský Vízek. Láďa Vízek, no jasně, tyjo, to jsou moji kamarádi a je s nima sranda. A ještě, a jsou tam i hokejisti, že jo, Bednář, Červenka, to je taky skvělý. A největší radost je, samozřejmě ten zápas je dobrý, ale hlavně jezdím kvůli tomu, že je můžu třeba obrat i v kartách, to je pro mě. Že ten výjezd jako není mínusový úplně? Ne, naopak, teď jsem udělal legraci. Samozřejmě to je mínusový, protože to oni jak celý život po těch autobusech hrajou karty, tak ještě u mě navíc kromě sportu všechny takový ty hry, kde kulečník, že jo, karty, ping-pong, ale karty samozřejmě nejvíc, že jo. Jsou šikovný. Jasně, šikovný, ale ta sranda a ten zážitek je, já třeba se ti přiznám jen, že třeba kolikrát mi nabízejí, abych jel někde na nějakou akci, jet za hodně peněz a já nejedu. A jedu radši s těma klukama hrát fotbal. A ještě to dotuješ. Těma kartama třeba. Když to autobuse. To se nejednou stalo, že samozřejmě jsem odjel ještě mínusu. Ale ten zážitek je pro mě větší, než kdybych někde dostal prachy za nějaký vystoupení. Možná už těch peněz máš tolik, že už to pro tebe není ta priorita. To tehdy údajně John Lennon měl takhle, že v jednu chvíli zjistil, že už to ani nemůže spočítat ty peníze a řekl, od téhle chvíle já budu jezdit už jenom na akce, které mě budou bavit, které mi budou dávat smysl, anebo které jsou jistým způsobem dobročiny. Vypadá to jako kec, ale něco na tom je. Něco na tom je, že když vlastně, tak já jsem si odžil vlastně divoký život díky showbiznesu a zažil jsem všechny jako takový ty, když jsem byl na výsluní, ale i pády a vlastně to mám vlastně všechno už to. A teď už se starám jenom o to, abych mohl dělat svobodně svoje věci. Abych mohl produkovat ty věci a to samozřejmě záleží, sice vyděláš samozřejmě peníze, ale samozřejmě pořád riskuješ, je to podnikání jako každý jiný. A když už nemusím v tom show businessu být a můžu s váma, nebo s náma, nebo s nima vyrazit na ten víkend, tak je to pro mě jako očistec. Je to hezky strávený čas. No přesně. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.